Vysoká citlivost nebo také hypersenzitivita bývá vrozená a většinou ji máme danou geneticky po svých rodičích nebo prarodičích. Hypersenzitivní jedinec má vlastně citlivější nervovou soustavu, díky čemuž se snadněji rozruší a přehltí věmy, ale třeba také i dojme. Taková osoba může být citlivější na různé zvuky, pachy, světlo nebo i tkaniny. Bývá empatická a více vnímá rozpoložení jiných lidí. Také se ale většinou rychleji unaví, protože intenzivněji zpracovává okolní podněty. Vysoce citlivé osobě většinou pomůže být o samotě bez nějakých různých věmů, protože díky tomu si dokáže odpočinout. Pokud jsi hypersenzitivní, tak je naprosto v pořádku, že zvládáš třeba jiné tempo než tví kolegové v práci, že potřebuješ víc odpočívat než třeba tví kamarádi nebo partner. Na druhou stranu, být citlivý má ale i své výhody. Například máš smysl pro detail, lepší všímavost, intuici a podobně. A pokud tě k tomu zajímá více informací, doporučuji se podívat na náš Institut pro vysokou citlivost, který se danou problematikou zajímá.